Takže ahoj, teď vidíte, jsem na stole. Tamhle je to, teď se tady zahalkuje, jak tamhle vidíte. Je tu i velká bažina, velká, úplně prostě velká. To. Počkejte, na jednu větev. Tak, aha. Se kýve, počkejte. Takže, tady nevím, jestli by se mi to správně povedlo, jak vidíte. To je vlastně velká výška, ale je to prostě... Já slyším ptáčky, ale vy asi ne. Vy to pak napište do komentáře. Slyšeli ptáčky, já se asi napíšnu. To je nic. Já se ti na... Počkejte, tohle je Natálka. Já jsem ti na ty říkala, že tam nemáš líst. Ne, ale oni to zjistili, že to je tady. No tak asi, když jsi odtajtud běžela. Logika. Jdu zpátek. Natáčíš. Natáčím, no. Natáčím. Oni nám nekřičeli. My víme, kde je váš bunkr. Ale my třeba se jako máme 3, tak jako, ale navíc jako nám sebrali. Jo, a když tam my tady máme takové bunkry na 100 mě, jo, kdybyste nevěděli. Že jo. Ty tohle Natka. A já to budu na větev. Ježíše, jo, já tě budu natáčet, tvůj nahý zadek. Jo, to je dobrý. Ne, tak to nikdy. Já nejsem lesba. Ty vogo. Jo, budeme jí koukat na zadek. Furt ten homosexuál. Ještě přede mnou tady čůra. To je prostě homosexuál. Tak dobrý. Ježiši, to má hezké kalotky. Dobrý, To byste mě fakt měli vidět, jak se tady tváří. Ještě přede mnou normálně. Ježiši. No ty ale víš, že to možná uvidíš Žanda na mém kanále. No, to vymaž. Ne, nevymažu. Haha. Když mi ji podrží a když uvidíš, jak se vyflákám, tak to pak můžeš vymatat. Ale fakt? Nevím. Já je tam nevidím. Ale tam není čížek. Já vím, tak asi když dostaví nadáno, tak asi logika. Jo, to je takové upozornění, že dostal takové vynadáno, ale když se napište do komentáře, jo? A to vidí do komentáře. Komentář To jako, máš. oni jsou prostě na YouTube takový komentáře. To máš ty A mobilem. na to ti, cože? Ty si natáčíš mobilem. No a je to moje věc, je to můj telefon a mně se prostě líbí natáčet. Ty vogo, já se... A natočíš mě, já chci totiž trošku, já chci dolů. No tak jdi dolů. Ale jak já nemůžu si jednou rukou, já to nechci hodit na zem. Já nechci, aby se mi poškrábal nebo rozbil. Please. Tak nemáš tam? Ale jak asi, když asi se těžko natáčí na stromě, ne? Jsem jenom chtěla, ale já jsem chtěla natáčet totiž jakoby jaká je to tam výška, víš. Ach jo, a nevím, jestli se mi to podaří jakoby takhle, aby to bylo. Protože a když to bude takhle, no, tak to jako fakt jako nic uvidí. Ach jo, no, tak jak myslím, no. Tak ho budu muset hodit a pak se ho pěkně rozmlátím, no. Ne, tak já ti ho podržím. Jo, ale budeš mě natáčet, jo, ne sama sebe. Ne. Takhle vypadá Verča, víte? Nevím to. Spíš to na tý natáče jakoby takhle. No, takhle je to lepší. Tak se, počkejte, já se najezu na správnou, jakoby Ale to byly kluci, jsem se Jo, to byl. A hlavně na ní semačka, jo. To je důležitý, jinak by se si pěkně skurila. La. Vidíte, jak odborně jste Verča leze dolů. Tak smákni, jedou za náma. Cože? Natoč je. Jestli je tam teda vidíš. Jenom slyším. Aha. Miklasíček. Víte, odborně jste leze dolů. A teď jak skočit? No já se na tady tou stromě lezu po druhý. Po druhý.
Lezou za náma, buď ticha. Fakt? Vidíš? Fakt, oni tam jsou? Já tam tady nejdem. Se koukne. Fakt. A točím už 5 minut. Ježiši. Tady máme prostě krásná louka. Tady je krásná louka. Je vážně stará slova. Fakt? Zajímavé. Ježiši, proboha. Ježiši, mě se úplně zamotali, vidíte, takhle prostě, no a pak se slítla. Počkej, tady kuče velký slunce. Vidíš. Ukáž, my se do toho koukneme. A nic nemáš. Jenom se trošku škrábla, no. Do bunkru! Měli bychom správně do bunkru. To byla ale fuš. Jsou tam? Jo. Ale já ji chci natočit. Vy viděli, jaký kluci? Tam tak hodí okolo. Tak jo. Necháme tam hrušákačky v bunkru. No hej, když půjdeš se mnou, tak to půjdu. Nebo nemusíš. Ne. Ty vogo, ještě jak se neklad. To je lesba, vidíte, to je lesba. Jo, tady jsem byla, tady byl ten vozík. Ne, to neví. Ona totiž lže. Ale nebojte, nekrade, kecám. Se tam neloží. Na ty to je jenom dolejšek. Musíš takhle jako já, odbornice. Já lezu, jo? Čerství. Já vím. To šlapej hlavně víc nahoru nohy a šlapnout pořádně dolů. Jako, klidně si se mnou nemusela jít. A to, jo, můžeš jít rovnou tu. Aha, ty máš klacek. Fakt? Ty vogo. Tak jako tady jsme asi tak 7 minut. Natáčíme 7 minut, i. Poblíž jsou kluci, jo, poblíž jsou kluci. Varuju. Kuk. Poblíž jsou kluci. Máme zbraň, jo. Jo. Vidíte tamhle slunce? Fuj. To je úplně prostě... To je úplně nechutný, tyjo. Hele, No, tam tady jdeme. Já jsem šla předtím tudy, jo. Fakt? A ty jsi tam viděla? Jsem tudy šla. Tohle okolí je naše. Jo. Nikdo to ale Fakt, to je naše, to ani nevím. naše. Pak jak? To je trošku bude muset být. No, to je tak trošku pravdě, no. Koukej na to. Ty jo, já jsem myslela, že tam jsou. Nemohu kouknout, že tam jsou. No. Zabíjačka! No pojď to mě praštit! Tady tohle se nalezí důvoda. Aha. A mě, co? Ježiši, pojď. Tady je můj dům. Pojď. A musíme je aspoň stihnout. Ty trošku buďte potichu. No vlastně nesmíš.
tam. Tady jsou tam. Chtěla by se nasudně. Pol. Druhá je. Natáčím. Co? Tam. Kluci! My už jsme tu byli. A víte, proč jsme tu? Kluci, hej, oni. Ne, já vás nefotím, víte, já vás totiž natáčím. Hej, ona už je tam hodí prase. Jo, oni tam šli a tam byly liška. A už je tam hodí prase. My jsme se tak báli, že jsme... Já to slyšel. Ty vole, už to musíš natáčet. Jen tak. A kde máte zbraně? To neřekneme. No já video máte. Tak ukaž. Pojďme. Pojď, Kubo. Ještě žíším se dvou Kuba. Jo, já jsem se bál. Spokojně tam není prase. Jo, To je Kuba divný. tam zaječil a to prozradí, že jsme tam. Ale já se bojím na tu lístku. Aha, takže proto tak zaječel. Už chápu. Kde? Oni, Nevím. a víš, liška čekáně. No, štěkal to, ale taky to je pes. No, to je pes. Viď? Jo. Ne, nezakrývej to. Jo, i tam, ale. Tam taky, ale ne. No a já vím, kde máte tam někde dole. Jo. Jo, Ale je to úplně u toho vlakovýho. Kolejí. No, Dá se to tam. A já vím, ale nikomu to neříkejte. No jo. Bude to fakt držet tady. Jo. A bude tam někdy krásná fotka. I to byla. Tak nám to pojďte ukázat. Ne, neukážu. Tam ten menší je verčný, tak ten teď nebudeme chodit. Tam je i... Chcete vidět náš? Teda holky. Pojďte se podívat na náš. My jsme ho viděli. Už ho mám opravený. My jsme ho viděli. My jsme ho viděli. Oni jsou tam. Tak za nima jděte, ne. Já tam nejdu. Tak pojďte tam. Já tam nejdu, protože vy nám to obsadíte a já se tam bojím. Ne, my s tady máme superový bunkru. Bunkr. Dášte nám ho. Ne. Tak díku, bo, ale já... Ale je to na kolejích. Je. Je to za nima, ne? A teď nemáme bungu, protože je to jejich. Ale už se jen bojím, že jsme na to Jdeme do vašeho. Dělej. Oni to pak zjistí. Tak budeme tady druhý. Tak Jo, druhou. Jsem